Čau lidi, vítejte u nového dílu, jsem tu já, Meli, neboli Minecraft Pex. A jsem tu u hry Robocraft a jsem tu s Fakim. Čau. Ne, proč se nemůžu převrátit, no to je pěkný. Převráť. Tak já bych rád, že jo. Jo, pojď. Strž do mě. Tak ne. Tak už nestrkej, no. Tak znova. Už se pohnu. Jo, tak jedem. Tak já tě doženu. Bacha, jsou tady. Sundej ho, Faky. Takže já bych rád, že já mám málo děl. Dobrý, ho zabiju, co někom. Nechtěl bych. Jo, zabil jsem si. No, Faky, ty vypadáš. Já si pak budu muset změnit autíčko, tak trošku. Jenom trošku si ho budu muset změnit, no. Koukej na mě, breakdance. Breakdance jdem zabírat. Docela dobře jezdím. Jedem. To je vozítko, to je lítající vozítko, to je cheater. Já budu mít taky lítající pořád. Jo, já ti pak ukážu svoje vozítko, akorát já mám 5, víš, tak jo. Což ty asi do 5 moc nebudeš, takže... Já moc jako tank ten 5kovej nemám, ale je dobrý jak pras. Jede k nám tank, tak se hlídej. Jo. To nesundá. Já už jsem mrtvý. Tak já se zatím jdu změnit autíčko. Tank zničen. Jo. Double kill. Hej, já ti řeknu, za kolik stojí to moje autíčko. To 5kový. Stojí 30 000 krát 2 je 60. Protože ono ti to dá za polovinu. Což je docela jako dost. 60 000 jsem na něj utratil. To jo, to je dost. A je to 4kový, takže já si dám takhle. Lidi, asi to vyhrajem, si myslím tady to. Viděl jsem si 2 tanky. A Faky to pokakal. No jo, já jsem mrtvý, no. A ukáž se na mě. Ne, nekouká. Já si měním to autíčko, sakra, mě to došlo. Dělejte, byste to obsazovat. To jsou blbci. No to si myslím. Hej, já chci být sakra 3. Pěkně blbé, zpět 3. Já chci být 3. Breakdance. Já pořád jsem 3. Tak já si to udělám tu nížku. Čekejte lidi, teď. Tak jo, jsem tu lidi. A obsazuju. Ne. Tamhle je nějaký... Jo, si ze mě srandu. Ty krásu, nějaký snipe. Ty krásu, dobrý breakdance. To je jedno. Exit game. Jdeme na další hru. Chicken, já se ještě stavím vozítko. Jo, takže já to asi střihnu. Až to Faky dostaví, tak to budu. Takže zatím čus. Jo, tak to jsem neslyšel. Jsme tu. Já vidím Fakouška. Čau. I coming. Takhle dobrý. Hele, takhle rychlej nejseš, co? Hele, čum. Akorát já jsem si odendal dělat, takže teda ty zrychlovače jsem si odendal ty lepší, protože jinak by jsem byl 5. Jsem si odendal nějaký zbraně a tady ty zrychlovače a teď co myslíš, zničíme je? Zničíme ho? Zničíme, jo. Teď už má jen 49%, 48, 47, 46, 44, 44, 47,
Já se ho jdu zničit. Toho už jsme porazili. No, všemu to. Hej, kámo, já jsem ubral jako druhý nejvíc. Já bych to ani neřekl, ale jo. Victory, lidi. Takže super. Victory. Oh, kámo, 2129. Takže si jdeme nakoupit dělíčka. 2 dělíčka si nakoupíme. Děkuji moc. Jo, takže to jenom dám dělíčka a hned to střihnu. Tak dobrý, já tu nemůžu dát dělat. Takže střih to tu nějak provedu a potom se vám ozvu, takže čau. Takže jsme tu další bitvy. Pojď sem. Čau. Jo, už jdu. Ok, jo, vidíš to na mě? Tam vzadu. Ty zelený bloky. Jo, ty zelený bloky. Ale spíš jsi to měl dát dopředu. Ne, já si chci udělat z toho já si chci to udělat celý auto. Ale já na to nemám prachy. Hele, nechceš si udělat to auto podle sebe? Jo, nechceš si to třeba... Co já zase? No. Kámo, si mě celý... Teď já jsem možná tak udělal vlnu, ale jinak nic. To se tě mohl převrátit, sakra. Taková vlna, nebo co? A to je brutálně si mě převrátil. A jedete na hokej? Jo, měli bychom. Ale pojď mi pomoct, tak já už jsem mrtvej. Že nejste potvrzený? Daj, pomoc mi, tak ne, já už jsem mrtvej. Tak nic. B, jsem mrtvý. Proč jsem kliknul kvéčko? Dobrý. Proč? A to nic nedělá. Jsi trolí. Jsi trolilo. Tady tu. Už bychom to mohli ukončit, ne po téhle bitvě, nebo dáme ještě jednu? To je jedno, jak chceš. Pořád jsem 4. Pořád jsem 4. Pořád. Obsadit jejich základnu. Tak běž. Sazuju. Dáme ale někde. Dáme prostě někde. Jděte na naši základnu, abyste ji zachránit. Rychle, chlapi, rychle. Ne, já vidím. Já jsem mrtvý, ale jinak nic. Já vím, já to. Sproky. 1210. Hoří, padá dolů. Dělejte, chlapi. Já další tank. Ne. Ne. Hlavně. Ne. Sundali mě. Takže tohle by byl konec toho dílu. Dejte like, odběr, komentář a odběr. A loučím se s váma, takže čau. Čau.